Dámy a pánové, naším dalším hostem jsou Veronika a Daniela Nýzlovy a aneb Twins. Dobrý večer. Dobrý večer. Stereo, jako vždy. Člověk má úplně takový zvláštní pocit s váma, protože jako by si pozval jednoho hosta, přitom má dva, ale vy se teď nebudete už jmenovat Twins, nebo co jsem čet, že jo? Ne, nebudeme se volat Twins, protože chceli by jsme zpívat vonku a prostě s tím názvem Twins to nejde, nakolko to znamená dvojičky, no. To znamená vlastně jako kdyby, že tu jsme se volali dvojičky. Takže máme nový názov a je to Twice as Nice. Twice as nice. Twice as nice. Aha. A vy říkáte, že byste chtěli zpívat venku a jak? Vy zpíváte taky venku teďko, ne? Zpíváme zatím na Slovensku. V zahraničí, mimo Slovenska. Teraz momentálně nahráváme album, náš první album v angličtině, ale zároveň v poradí už pátý album. V Čechách, v Zlíně a 8. júla budeme zpívat před semifinály na mistrovstvích světa vo futbale. V Mnichově. Čili to venku myslíte trošku průnik do západní Evropy, jo? Tak. Ale vy kromě toho teda, že vlastně od kolika let zpíváte? Od desiatich, ale prakticky vlastně od malička. Jak jsme začali rozprávat? No vy v podstatě to vnímáte, že co vnímáte, tak zpíváte. Ano, dá se to tak povedať. A pak jste moderovali taky. Pořady, ano, 4 roky. To je hezký, když odpovídáte obě stejně. Tak to mám pocit úplného vlnobytí chvíle. No, čili vy jste vlastně kolegyně moje trošku? Dá se povedať, ano. Čo? A co vás tak bavilo na tom moderování nejvíc? Bylo to super, protože keď jsme mali například výjazdy, tak jsme se stretávali so super lidmi, točili jsme... Takový super banku. Lidi nějaký mě řekněte. Například velmi dobře se nám robil rozhovor s Mekým Žbírkom. Meký Žbírka je super, tak pravda. Takisto s No Name. No Name jsou taky super, no, ale No Name jsou až poslední roky super, ne? Tak oni byli vlastně... stále super. Jako oni byli vždycky super, akorát lidi nevěděli, že jsou super vlastně. No, čili jste jezdili na super výjezdy a tam jste mluvili se super lidma? Ano. A vedli jste s nima super rozhovory? Ano, prostě bylo to super. Bylo to super. A o čem jste s nima mluvili tak nejradši? Tak samozřejmě, když to byla hudobná relace. To je, jak se střídáte. Dobré. Dokud to tak nebudete hudobná, dělat, tak můžete to dělat sami, když tak já bych jenom mávnu. Vy skáčete do řeči. Já skáču do řeči. V pohodě. Ale super, ne? To jsem chtěla povedať, že já jsem zvyknutá, lebo my si tiež obe skáčeme do řeči, takže v pohodičke. V pohodičke. Čili my bychom mohli vystupovat jako trojčata v čase. No, já si myslím, že asi možno nikto by nám nerozumel, kebyže jsme rozprávali všetci traja naraz. To je možné a je možné, že já bych si udělal trošku větší prostor, než byste měli vy dvě. No tak to určitě, to nepochybujem. Protože jste holčičky, že jo? Vy jste z místa, kde těch dvojčat je nějak hodně, že? Ano, ano, u nás je vlastně 1220 obyvatelů a máme tam 16 párov dvojčiek. Dokonce ještě i naše nejlepší kamarádky jsou dvojčky. Čili tam jsou vlastně hlavně dvojčata, se dá říct. A už se ví, čím to je v tom kraji? Nevím. Vzduchom. Ne, a neví? Fakt ne, vůbec ne. Neprý to je tam, kde je málo jodu, jsem někde čet. To si myslíte, že z toho může být? No prej, no tak z něčeho to bude, tak když se někde tolik dvojčat nerodí a to se tam u vás nevypráví, čím to asi je, že tam je tolik dvojčat? Každý hovorí, že to tím vzduchem asi. Vzduchem? Jakože je moc dobrý? Asi ano. Jakože je moc dobrý, jo? No a to by v horách někde bylo dvojčat, ale v Tatrách se to hemžel dvojčatama, trojčatama, ne? To naozaj nevím. Ne, a tak tam je něco ve vzduchu speciální? Je tam nějaká továrna poblíž? Mochovce. Je. Co tam je? Mochovce, jaderná elektrárna. Jaderná elektrárna, no, tak hodně. To bude vzduchem. Tak to bude vzduchem. No, ale řekněte mi třeba, teď je taková zajímavá věc, tak dneska vám 20, že jo? No, mali jsme 15. mája. Pardon, tak přes sebe nemluvte, děvčata, protože to pak jako neslyším. Kdy jste měli narozeniny teda? 15. mája. 15. května, no. A taky se objevují kluci, ne? Já mám přítele, hej. No a tam najednou to ale vázne, že jo? Protože se neobjevují kluci ve dvojicích. Čili jaký to je pro vás, čo? To je zvláštní, ne?
Neviem, my to berieme úplne normálne. No to říkáte vy, ale co tady len? Tak co ja zatiaľ nie som zadaná. No není to divný, že se igra najednou? Čo ja viem, mne to ani tak nepríde. Že čo ja viem, že ona má priateľa, ale čo ja viem, že ja by som na ňu nejak žiarlila. No ne žiarlila, no ale najednou proste ona má ešte niekoho, že není to takhle, ste zvyklí spolu bejť hodne přece, ne? Odmala. Tak sme od malička spolu a zase nemôžeme byť jak siamské dvojičky, že proste no musíme stále byť spolu. Tak ja sa ptám, jaký to je, ale no tak najednou přijde jedna, má přítele, že jo? No a keď napríklad ona ide na dlhší čas do Švédska, tak samozrejme, že mi je za ňou smutno a voláme si, že ako sa má, že či je všetko v poriadku, ale zase, že by som fakt, že každý deň chorobne, ja neviem, fakt, že musela jej nejak vyvolávať, že ako sa má a že čo robia, že musela by som byť stále s ňou, tak to nie. To ne. A vy máte přítele, to je hokejista, že jo? Áno, brankár. Brankář. Máte nějakou zvláštní slabost, jako třeba pro typy nějakých hokejových hráčů? Nie. Jako myslím, jestli to pro vás bylo důležitý, že brankář? To absolutně, že jako třeba útočníky nesnášíte, nebo ne? Tak to vůbec ne, my si za sebou rozumíme, teda my si vlastně rozumíme, takže úplně nám to vlastně vyhovuje, že prostě jsme že spolu... brankář, no tak to chápu. Nie, mne by to bolo jedno aj trebárs, kebyže mal úplne iné povolanie, rozumieme si. No, neříkejte. Ale je to tak, naozaj. Určite? Určite, na 100%. Jo. A vám sa taky líbí takhle hokejisti? Tak nemusí byť hokejisti. Ne, mohol by byť fotbalista, ne? Lebo... Tak ono je to podstatné, aby sme si fakt, že rozumeli. A musí tam proste byť tá povedzná iskra. Tá iskra? Áno. Aha. A už jste někdy jako zachytila nějakou jiskru? Čo já vím, zatím jsem že moc nejiskrilo. Ne, ale tak malinko se jiskřila někdy. Ale hej. Jo, a kde se jako jiskřilo? A to vám nepovím. Ne? No a třeba jak jste na tom s vařením? Ježiš, super. Daniel super, jo. Vaří. A já vím uvařit, ale přiznám se, že Daniela je lepší. Jo, no tak ono taky má komu vařit teďko, že jo? A co vy vaříte, Danielo? Všetko možné. Mes, rôzne druhý mesa, cestoviny, všetko. A jak ste sa to naučila? Tak aj mamina, aj starka super varia, tak jo, my sme sa už vlastne od malička, jak vlastne mamina aj starka varili, tak my sme sa furt obsmietali v kuchyni. Čili vy ste takový domácí typy, no tak to budete mít krásne vztahy. Samozrejme. A co ten brankář, spokojený, ne? No, maximálne. No, a jak ste tam často? Tak on je momentálne teraz doma, takže sme spolu. Jako tady, na že Slovensku. Začali na Slovensku. Potom, keď je sezóna, tak ja som tam tak možno 10 dní v mesiaci. 10 dní v mesiaci. Mm-hmm. No to není moc, že jo? Už inak sa nedá. Co vám tak myslí teda nejhorš? Najhoršie? Seba kritika? Ja fakt neviem, to by možno musel povedať niekto iný. No tak skúste sama si typnúť, no. Ja neviem. Napadá vás vôbec niečo? Určite nie sme dobré vo všetkom, každý má svoje muchy. No to je jasný, to je jasný, ale myslím, co myslíte, že vám tak jde nejhúš, jako? Všetko je, chvála Bohu, zatiaľ taká zlatá stredná cesta. Zlatá stredná cesta, že by som ani nepovedala, že nám niečo úplne, že nejde. No tak, ale niečo vám jde hús, než ostatní. Že proste také všestranné. Ste takový všestranný, jo? Tak toto máte super, ale niečo vám jde trošku hús, ne? Nebo každý zvlášť třeba? To neviem, fakt. Možno, že tebe ide to, že sa skôr pomalšie vieš učiť. Ja to mám rýchlejšie zmaknuté. Tak. A teď zase môžete říct. To je také najhoršie, ja fakt neviem. No, tak je hezky, že sa to objevila aspoň na sestře. Veď ona aj povedala, že ano, proste druhý... Ale je to pravda, ja akože to priznávam. Naozaj, zase... Daniela sa fakt vie rýchlejšie naučiť než ja. No. Ale tak ja neviem, čo ja mám teraz na teba povedať. No tak co myslíte, že ide tak trošku hůř třeba, no? Ono mne? Ja neviem. Fakt neviem. No nieco. Tak si vymyslí. Tak si vymyslí. Čo ti ide horšie? Tak si vymyslí. Tak aj Varine ti ide lepšie, tak čo už ti pôjde horšie, ja neviem. No tak mi řeknete třeba, když ste niekde ve společnosti a sú tam chlapci, pánové, tak vám to jde taky oběma stejně s nima konverzovat? A... Tak my se porozpráváme so všetkými, pokiaľ jsou normální. Pokud jsou normální? Ano. Aha. A když nejsou normální? Tak prostě nic, nebavíme se. Ale vy